Ahoj, jmenuji se Timsov a dneska budem otravovat asi všechny lidi na YouTube. Takže si dáme to vypnu a jdeme provokovat. Jdeme psát negativní komentáře. Takže se dívej a sleduj. Třeba se někdo ozve. Předtím si ještě na YouTube. Nevadí, jdeme šova napsat nejfejkovi. Napíšem nejfejkovi, že jeho videa stojí za ní. Podívej se na moje. Mám lepší videa než ty. A je to, máme první komentář. Tady podíváme se třeba z té... Zkusíme nasrat pár lidí. Osobně si nemyslím, že Třeba zkusíme napsat na úspěch jeho nový video. Osobně si nemyslím, že To je 5krát mikrom skočí. Nevadí. No. Ještě napíšem starak. Že jeho videa nejsou moc dobrý. Lepší videa mám já. Protože jsem nejlepší YouTuber. Tyjo, to bude dislike. To bude normálně dislike, ne? Nevadí, nastaneme další, třeba Faty. Ten mi dá rovnou ban a budu prdeli. Minule. Dostal jsem ban na nevadí. Tady se získáme nějaký lidi. Třeba dáme si Google TV. No. A tady si dáme to samý. Jo no. Zkusili jsme nastarat, spíš naštvat 3 youtubery. Nejfake, Starak Dary a Google TV. Uvidíme no. Někdo z nich napíše, a někdo z nich něco napíše, co si o tomhle všem myslí. Dobrá snídaně. Jsi zvědavej, jo? Ale tohle nemá být jakoby urážka. Tohle má být jenom jakoby otravování. Jsem zvědavej, kolik lidí mi napíše pod toto video. A hlavně, nebojte se, to co napíšete. V dalším videu bude a budu probírat a tak. Takže můžeš psát cokoliv, co se jí líbí a nelíbí. No a pokud se i tohle video trošku líbilo, tak dej like, odběr, no nebo napiš, anebo zanech nějakou zprávu, na kterou odpovím a i ozvu se. Takže někdy zase příště, čau.